Máš hodně peněz? Na rady platím. No, taky si říkala platím, tak to jsou dva jogurty a polotučný mlíko jedno. My jsme vstoupili do mega obchodňáku. Je to takový velký obchod pro živnostníky a maloodběratele. Ne, nechci. A jdeme koupit prostě tu drahou vodu Boss, protože mě opravdu zajímá, co za tu cenu dostaneme jako z té vody za chuť. Teď jdeme do chlaďáku podívat se, co tady mají za maso, protože tohle je docela velký obchod a tady mají velký balení všeho možného, tak jen abyste viděli, kde vlastně mi nakupuje. Hele, je tady pěkná zima, protože samozřejmě uzeniny jsou chlazený. A my jdeme ještě do mléčního chlaďáku, kde kupujeme tvarohy a takový ty blbosti, samozřejmě mléčný jogurty. Tady je to taky obrovský, takže vy vlastně vlezete s košíkem přímo do chlaďáku. Tak co Vojda, co jsi našla? Ty vole, nemají tvarohy, no tak to jsme prdeli. My jsme tady po druhý za týden, to oni nemají tvarohy. No nic, něco určitě koupit musíme, protože Ráďa chce tvarohy na svaly. Ty vole, je tady zima jako prase, takže jdeme koupit tu slavnou vodu. A my docházíme k tomu pověstnému regálu, který my jsme chtěli navštívit. A tady jsou ty super speciální vody. Fiji, Boss, dokonce už udělají ochucený vosky, ale mě je dneska zajímá tahle ta. Je ve skle, je to 0,8, ale pozor, jsme takový frajeři, že tady nabízejí i v plastu. A my vezmeme i v plastu a ochutnáme, jaký jsou mezi nimi rozdíly. Jsem sám zvědavý, kolik to stojí, já vám to všechno řeknu v tom videu, až to budeme ochutnávat. A co to příště ochutnáme Fiji, protože to mě taky zajímá, ale tu mají tady plastu. Ale uvidíme, jinak, když se podíváte blíž, tak mají tady vosku citronovou, mátu, jahodu zázvor, malina. Hele, je to ve skle, takže asi by to bylo lepší. Já jsem fakt zvědavý, jak to chutná, protože tohle to frčí prostě samozřejmě u těch slováckých lidí. No a to jsme my, ne? To. Nakoupili jsme, utratili jsme tam, nebo holčina platila, jo, platila holčina, 15 000 nás stála, jako ty všechny věci, hlavně ty vody. Koupili jsme 3, jednu skleněnou a 2 plastový, uvidíme. A samozřejmě, když jsme tak prachatý a můžeme rozhazovat za vodu, protože ta stála dost peněz, tak jedeme kam? Do Starbucksu na kafíčko. Jo, hlavně, že máme doma stroj za 16 000, jsme koupili Philipse Latte Go, ale jedeme do Starbucksu na kafe, který stojí to se kilo, jo, prostě takhle si žijete, musíte se jmenovat král a pak si takhle žijete. Takže hurá Starbucks a tu vodu uděláme si jen brutální rozbor, jakoby ten chuťovej, až doma, jo, v klidu, vypláchneme si huby a pak ochutnáme tu vodu. Jsem zvědav, co to bude. Se jezdíme často v Pardubicích v Afíčku a musím říct, že takhle prázdný parkoviště jsem tady ještě neviděl, skoro jak kdyby bylo zavřeno. Objednal, ty vole, malý cappuccino, ty vole, to je kýbl jako hovado, ale to ve Starbucksu tak je prostě, no, takže takhle si užíváme. Vrátili jsme se z kafe ze Starbucksu, bylo dobrý, pochutnali jsme si, prosím vás, příběh, ty vole, byl tam borec, takový kabát, co to byl za kabát, ty vole, takový, jako bercovina, já nevím, prostě to je jedno. Ty vole, měl ho barvou takhle bílou, takhle různě počmáraný. Říkám, OK, tak nějaký umělec. Ty vole, pak vstal, měl tam dotaz na nějaký lidi a na zádech měl rukou napsáno Bůh. Ty vole, prostě Bůh, jo, prostě dobře, takže Bůh je mezi náma, dneska jsme uviděli vlastní oči. OK, ale dneska máme vodu. Hele, takže máme vodu Voz ve skle, nechlazenou, 0,85 a voda v plastu,
0,80. Cena tyhle tý vody, 85 ve skle, je 120 korun. A tyhle tý v plastu vody, tak stává nějakých 80 korun, jestli se nepletu. Hele, je to kurva drahý, ale co se rád dělat, uvidíme. Ještě věc na začátku. Nejlepší vodu do posavať, kterou jsem pil, tak byla přírodní voda samozřejmě, kterou jsme se načepovali přímo na Králickém sněžníku a je to pramen Moravy. Hele, ta voda byla neskutečně dobrá, lepší vodu jsem nepil, popravdě pochybuju, že tahle ta drahá voda to překoná. Pokud by vás zajímalo, jak jsme k té vodě došli, nebo co se vůbec kolem toho dělo, tak se můžeme mrknout teďka. Kdo to chce vidět, samozřejmě musí dát můj kanál, samozřejmě odběr, palec, to je jasný. A video, kde jsme nabrali tu nejlepší vodu, pokud to chcete ochutnat, tak doporučuju, protože to je opravdu voda takováhle. Takže je to noc na sněžníku, kde my jsme strávili noc na Králickém sněžníku a došli jsme k té nejlepší vodě, co mohlo být. Já to samozřejmě přetočím. Jenom vám ukážu, jakoby, že ta voda tam opravdu existuje a je prostě nejlepší, co může být. Tak. A je to přesně tahle ta voda. Nejlepší, co může být. Sledujte, tady to za chvíli ukážu. Sráp, no. Dobře, má 7 stupňů, jako v pohodě. Ideální tam mít v létě, samozřejmě, že ta voda jinak zimě. Pramen Moravy, OK, máme to tam, nejlepší voda, no jasně, nejlepší voda, co může být, opravdu ideální. Jinak, něco jsem si přečet o té vodě, takže je to Norsko, pochází z Norska, pozor, někdo si plete to, že v Norsku je, oni tomu říkají obec, ale ono to má skoro 16 000 obyvatel, voz, přímo vesnice, nebo ta obec, a hodně lidí si to plete, že se stáčí tam. Nestáčí. Je to zhruba podle informací 400 km jinde v Norsku, kde se to stáčí. Jinak značku VOS v tuto chvíli, nebo od roku 2016, pokud se něco nezměnilo, nevím, vlastní thajsko-japonská nebo čínská společnost, teď se nejsem jistý, a stáčí se v několika verzích, jako perlivá, neperlivá a samozřejmě s přichutíma ve skle a v plastu. My si ochutnáme teďka tu plastovou. Tyhle jsem úplně nervózní, ty vole, nevím, jak se to rozdělává. Ale teďka dávám plastovou chlazenou, jo? Tak jo. Jsi takhle, vole. Voda. Ale vůbec, ty vole, nic, to by mě nezanechalo, rozumíš? Dobře, to byla plastová. Jinak ještě, čím se vyznačuje ta voz, abychom si řekli, teda nejenom, že je drahá, kurevsky drahá, prostě tahle ta 0,8, zhruba 120 korun, jo? Tak se vyznačuje, že má ultra super složení, který je jemný, je filtrovaná, přírodně filtrovaná, takzvaně v arténských místech, já nevím, jak se to jmenuje přesně. A další věc je ta, že oni se vyznačují, vlastně ta voda se vyznačuje tím, že nepřijde do styku, když se stáčí, tak nepřijde do styku jako se vzduchem, že není nějakým způsobem poznamenaná uhlíkovou stopou, jo? Takže nevím, jak to dělají, nicméně zatím nic, no, že voz. Ale ty vole, prostě ta voda, jo, je lehká, to bych kecal, že ne, je lehká, samozřejmě neperlivá, tuhle máme neperlivou, že je jemná, popravdě já tam vůbec žádný chutě necítím. Když jsme chutnali tam tu vodu, jo, ten pramen Moravy nahoře na Králickém sněžíku, tak tyjo, to za mě opět chutí kousat, jo, to bylo lahoda, prostě tam jsem cítil prostě něco, tady nic. Takže voda. Hele, ještě uděláme jinak, půjde vodě ještě ochutnat.
A nevím, no. Jinak ještě mě zarazilo docela, na té lahvi vůbec na tom vosu se píše, že voda by se měla chránit před světlem, mělo by být v chladu a tak dále. Hele, jestliže se má chránit ve světle, před světlem, nevím, proč je teda ve skle průhledná, kdy to světlo na ní marketicky působí. A jestliže to stáčí tak, že nepřijde do styku se vzduchem a tak dále, že samozřejmě se vzduchem všechno dostává jiný rozměr. Nevím, jak to dělají. Podle mě ta voda musí nějakým strojem se dostat do té lahve, takže prostě, jestliže ten stroj ty trubky vyčistí nějakou chemii a pak tam teprve dávají tu vodu, tak už to zanechalo nějakou stopu. Jo. Takže, jak říkám, každá voda je prostě nejlepší v tom prameni. Věřím, že kdybych se jí napil někde v prameni, tam v tom severním Norsku, kde oni to stáčejí, takže by to asi bylo lepší než v tom skle. Hele, pojď ochutnat. Ve mně to zanechalo prostě akorát tu cenu, že to stojí 120 korun. A možná budu takhle machrovat, když tu vodu si někam vezmu a budu mít voz. Jo. To je všechno. Jestli Radek trošku nekecá, abych mu ji nevypila, jo? Tak to otestuju teď ještě já. Tak, ta plastová chlazená, jo? Nic. Prosím vás, to je jak stačená kohoutková voda. Jo, tak nic. A tady? Prosím vás, nic. Jako já mám strašně ráda, teď tak skrytá reklama, klášternou magnésku a tak, a to má prostě chuť, ale tohle to fakt nic. Takže, jo, mám hezkou flašku, že jo, to si necháme. Takže asi tak, prosím vás, nic. To ve mně nezanechalo vůbec nic. Takže prosím vás, nekupujte voz za 120 Kč. Tak jsme ochutnali voz. Boďa říkala, nekupujte. Já říkám, když máte prachy, tak prostě kupujte. Vůbec se toho nebojte. Prostě kupte si to, zase 120 Kč vás nezabije. Ale popravdě, my máme rádi vodu, čistou vodu, takže nekupujeme žádný tyhle ty sladký sračky, jako kofoly. Já mám teda ráda i džusy, jo, ale tak to je jenom na prasátkový dny. Jasný. Jo, takže máme rádi vodu, proto z té vody na prameni Dolní Moravy jsem byl úplně unešený, proto mě zajímala tato voda. Nicméně, to nekončí, jo. Teď já bych ještě k tomu řekla, Radek, teď si možná řeknete, no tak asi ti chutnala ta voda na tom prameni, když jsi byl vyprahlej, bylo tam 40 stupňů a prostě měl jsi za sebou těch 12 kilometrů do kopce. My jsme si ji natočili do všech možných flašek, co jsme tam měli, a já si pamatuju, že jsme si ji přivezli do Chrudimi a myslím si, že po dvou dnech jsme ji ještě pili. A pořád byla dobrá, jo, takže to nebylo tím, že najednou jsme měli žízeň a hodilo se to v tom počasí, ta voda prostě byla pořád dobrá. Samozřejmě u toho zdroje, tam to pramene bylo úplně nejlepší, kde je prostě markantně vyfiltrovaná přírodníma prvkama, to je jako o tom žádná. Věřím, že i tenhle ten voz, kdybych se ho napil, jak říkám, tam na začátku, chutnal by úplně jinak, ale prostě nevím. Někdo říká nebo píše se, že prostě to je ultra super zdravý, protože to má nějaký ty prvky, které jsou blahodárné pro tělo. Ty vole, v tomhletom světě být ultra super čupr zdravej, to nejde. To je strašně drahá sranda. Ale i tak, to bys nemohl dýchat, protože venku ty sračky, co dýcháme, tak tou vodou za 120 Kč to rozhodně nedoženeš. Ale OK, hele, někdo to chce, někdo chce machrovat, piju host, tak jo, prostě vyfotím se s tím. No. Tak jo. Hele, ale jo, existují ještě další vody, která mě zajímá, třeba Fiji a tak dále, z ledovce, takže to určitě ochutnáme, protože mě to samotného zajímá, zas to nestojí svět, někomu to třeba pomůže, jako říct, jestli si to má koupit nebo ne, ale je to docela sranda ochutnávat. Takže jo, já se ještě to napiju, třeba jako ještě. Tohle s plastákem si mám ťukat, no dobře. Ještě jako poválet na jazyku. Pořádně. Fakt nic, ty vole. Jako to, když to natočím z kohoutku s filtrem, tak je to úplně to samý. Nicméně, já jsem pročítal nějaký informace na internetu a dokonce je nějaká společnost, která říká, že voda voz je stáčená z kohoutku, jo, v norských prostě místech, protože to nezanechává vůbec nic v těch lidech.
Já nevím, ale by mi to taky jistě nezanechalo. Tak jo, hele, pokud se to někomu líbilo, dobře, může dát palec, odběr, tak jak jsme říkali. A další video bude za chvíli, jaký, to ještě uvidíme. Určitě budeme testovat zase nějaký vody nebo něco zajímavého, co je dražšího, než obvykle kupujeme, protože některý lidi to opravdu kupujou, asi nevím, jestli jim to tak chutná. A další video bude za chvíli, takže uvidíme, co to přinese. Čau.